Je tady pan Odvárka? Je, tak to je dobře. Podíváme se tady na nový zprávy, který máme. Jo, prosím vás, tohle visí na hřbitově. Vážení živí návštěvníci hřbitova, pokud vám zachrání život ukradená konev za 70 korun, přijďte si na obecní úřad, vyplatím vám tuto částku z vlastní peněženky, váš starosta. Mně se líbí, že to je pro živý návštěvník. Tak, další. Tohle je Full HD, neboli plné rozlišení, a tohle je Full MHD. Dobrý. Prosím vás, tohle od nás je dopravní podnik, nebo co, nestůjte jen vpravo, velí dopravce, eskalátory jsou opotřebené. Takže stůjte taky vlevo a uprostřed, a já myslím, že by bylo jednodušší, kdyby tam stál někdo a umisťoval nás přímo na ty eskalátory. A tohle udělala policie České republiky, to se mně zdá dobrý, dokonce možná nejlepší, co policie udělala. To jsou vlastně takový návody, na jaký typy zlodějů si dávat pozor. Tohle je chňapavka batohová, která se natlačí na svou oběť, rozepne jí batoh, z kterého krade cenné věci, loví ve skupině. Další je dlouhoprsták stolní, ten se nepozorovaně přiblíží a odcizí volně položený a nehlídaný telefon. Pětiprsták dopravní, ten krade v dopravních prostředcích, tady to máte vždycky nakreslený, jak, a často využívá okamžik vystupování a nastupování. Další, šmátralka tlačenicová, ta využívá tlačenice, nejčastěji krade ze zadní kapsy kalhot a zaměřuje se hlavně na muže. A ještě máme lehkoživka nákupní, ta využívá nepozornosti nakupujících a krade věci z vozíku. Samozřejmě po zaplacení, pokud možno. Tak to by bylo všechno.